Budete opakovat, jo? To sprosté slovo na konci, to je úplně poslední sprosté slovo, ne vlastně jako první, ale úplně poslední slovo toho slibu. Můžete doříct sami. Já nevím, jestli budu mít odvahu tady před dětma. Takže, slibuju dnes přede všemi, jako kempař jasný, že se taky budu snažit, aby kemp byl krásný. To je fajné. Že zkusím všechny atrakce a dobroty z pánviček. V Kryštof stanu poslechnu si duo nových písniček. Jsme v půlce. To nemusíte opakovat. Slibuju, že za slunečna, za deštiva a pokud možno za střízlivá budeme hlídat míru piva, ať se nám i dobře zpívá. Že budeme jedna skvělá parta, ať je náš klub Baník nebo Sparta. Suvka Baník je lepší volba. Počkejte. Ty vole, já to mám špatně. Jo. Že budeme jedna firma, jedno ičo. No, žádný smích, pokračujte. Že budeme jedna firma, jedno ičo. Se super heslem Kryštof Pičo.